Děkuji, já se omlouvám všem posluchačům, všem zde přítomným, že nemám tady na rozdíl možná od Jiřího Štega tady žádnou prezentaci. Bylo to trošku na poslední chvíli, kdy jsem byl tady požádán o vystoupení na tomto večeru. Byl to na základě tedy článku, který jsem napsal do Literárních novin, který tak nějak reagoval a pokračoval v diskuzi, kterou tam zahájili Marek Hrubec a Martin Brabec. Chtěl bych se zde zabývat především možnostmi vůbec, jak uskutečnit tento projekt, protože ono se to velice lehce řekne, velice lehce se popíše nějaký cílový stav, ale k tomu cílovému stavu vede tisíce možných i nemožných cest a je potřeba se jimi zabývat už jenom proto, aby tento projekt nezanikl, aby prostě byl úspěšně realizován, k čemuž má samozřejmě přispět i ta petice, kterou doufejme tedy završí iniciativa vlastně úspěchem a že těch milion potřebných podpisů v 7 zemích bude sebrán. Tak k tomu samozřejmě potom přijdou další následné kroky, že se tím může zabývat Evropská unie v těch svých orgánech, ať je komise, parlament a tak dále. Může se o tom diskutovat, možná, že budou i nějaké peníze na takovéto semináře a propagaci této myšlenky a tak dále. Čili po této stránce běží zatím jakási přípravná diskuze. Já osobně podporuju tuto diskuzi, protože tam může aspoň z určitých úhlů základních objasnit některé problémy. A narazíme přitom i na problémy obecnějšího rázu, jako je například ten titulek dnešního večera, to je zdaňová spravedlnost. Já osobně tedy tento termín moc rád nemám, protože daně nejsou spravedlivé. Ať byste vymysleli jakoukoliv daň, tak prostě každá někomu víc ubírá, někoho poškozuje, někomu pomáhá. Je to prostě politická záležitost, která má určité ekonomické dopady. Takže, ale nicméně je to téma, které je velice úzce spjato s nepodmíněným základním příjmem, protože na ten nepodmíněný základní příjem je potřeba získat nějaké zdroje, je potřeba prostě překopat v podstatě celý státní rozpočet, národní rozpočty tedy v Evropské unii i rozpočet Evropské unie jako takový. Já jsem si do toho rozpočtu teda podíval, snažil jsem se tam najít nějaké možnosti, prostě, které už jsou dneska, a řada zdrojů tam je, prostě, které by se daly jakoby přesunout do této položky jako jedny zdroje financování. Já se k tomu ještě vrátím. Ale chtěl bych zdůraznit, že tento systém prostě nelze zavést najednou. Jestli ho zavede někdo formálně, že vyplatí nějakou 1000 korun měsíčně někomu, tak je to taková vlastně příjemná, je to něco jako 13. 14. plat, když se to sečte dohromady, ale v podstatě žádnou velkou změnu to nepřinese. To je systém, který se, řekněme, rozvíjí na té Aljašce, kde se lidem vyplácí prostě část zisku, který ten stát získává z těžby ropy, z prodeje licencí. A z toho důvodu prostě, že by tam došlo k nějaké revoluci sociálního typu, tak to očekávat nemůžeme. Naopak ten stát Aljaška patří k těm nejkonzervativnějším. A jestli si vzpomínáte ještě na prezidentskou kampaň, kde vlastně kandidovala kdysi v roce 2008
proti Obamovi jako viceprezidentka ta Palinová, ona to vlastně byla guvernérka tohoto státu, čili příznivkyně teda té party. Čili nedá se říci, že to je nějaká vlastně nějaký levicový koncept, tohle to spíš ten stát vlastně tak trochu přispívá těm svým obyvatelům z těch zdrojů, které získává prodejem licencí na těžbu ropy. Takže já si myslím, že tohle cesta není. Že kdybychom chtěli prostě uvažovat vážně o zavedení příjmu, základního nepodmíněného příjmu, tak to bude znamenat dlouhé, poměrně přechodné období. Protože já si nedovedu představit, že bychom například odebrali nějakou část důchodu stávajícím důchodcům a řekli, že teď to musíme vyplatit dětem a mladým a tak dále. Prostě vznikly by z toho neskutečné problémy. Takže stoprocentně generace dnešních důchodců se to týkat nebude, aspoň tedy podle mého názoru. Už jenom z toho důvodu, že ta výše základního nepodmíněného příjmu, na kterou ta ekonomika naše současné době má, nedosahuje ani průměru toho důchodu starobního. Takže těžko můžeme v tuto chvíli předpokládat, že by současní důchodci nebo lidé, kteří se tomu důchodu velmi věkově blíží, že by nějakým způsobem profitovali z tohoto projektu. Čili bude to asi projekt, který bude zaměřený spíše na mladé lidi, na ty, kteří teď vstupují vlastně do života, rodí se nebo prostě navštěvují školu nebo jsou prostě mladí, nastupují do práce a ještě nejsou dlouhodobě zainteresováni na nějakém systému. To je důležitá myšlenka, která také určitým způsobem předznamenává způsoby, jak, z čeho by se dal ten nepodmíněný základní příjem vlastně financovat. Čili prvním velkým zdrojem, a vlastně bych řekl téměř jedním z největších, je pochopitelně zrušení celé důchodové soustavy toho prvního pilíře pro ty lidi, pro které prostě kteří ještě nejsou důchodci a nenaspořili prostě si nic v tom soukromém spoření, to znamená oni by byli prostě minus ty lidi, kteří by byli postiženi s tímto příjmem. Samozřejmě může se to udělat formálně tak, že důchodce dostane základní nepodmíněný příjem a k tomu dostane ještě nějakou takzvaně zásluhový příplatek, který mu vlastně dorovná ten důchod dostávající výše. To je samozřejmě možné formálně udělat, ale že by to mělo nějaký zásadní efekt, tak to se říct nedá. Takže vlastně lidé, kteří pokud by se nepodmíněný základní příjem vlastně v budoucnosti zavedl, tak samozřejmě ti mladí, kteří by už vlastně od kolébky dostávali nějaké peníze, asi by se to pravděpodobně odstupňovalo podle jejich věku, tak by samozřejmě neměli ten nepodmíněný základní příjem, by jim fakticky by tedy nahradil ten první pilíř důchodové soustavy a pokud by chtěli mít víc, tak by museli tedy si spořit v nějakém kapitálovém životním pojištění nebo v důchodových penzijních fondech. Samozřejmě o způsobech tohoto soukromého spoření se mohou vést různé debaty, v každém případě by to neznamenalo, že by byl zavedený ten takzvaný druhý pilíř, který by ubíral v podstatě z toho prvního. Tak tady by byla určitá hráz proti takovýmto experimentům, což je vlastně, by bylo dobře. Takže důchodový systém je jedním z těch základních zdrojů pro financování nepodmíněného příjmu. A teď se dostaneme. Potom jsou to sociální dávky některé,
Zvláště ty, které jsou vypláceny paušálně nebo téměř paušálně, což jsou dětské přídavky a podobně, tak tam určitě by tyto vlastně byly nahrazeny tím nepodmíněným základním příjmem. No ale pořád toto by všechno nestačilo. Muselo by dojít k poměrně radikální změně daňové soustavy, a teď prosím vás nespekulujeme, jestli by to bylo spravedlivý nebo ne, prostě pokud by nějaká politická reprezentace, potažmo vůle lidu vyjádřená referendem, prostě rozhodla, že to tak bude, tak to prostě bude. A jestli to někoho, tedy někomu veme víc a někomu zase přidá, tak to, na to pak můžou být různé náhledy, jestli to je spravedlivé nebo není spravedlivé, ale v každém případě by to takto bylo rozhodnuto. Já jsem četl takové někdy i trošku možná příliš romantické představy o těch daních. Například se tam objevila zmínka, že by byla jednotná DPH ve výši 50% a že by to prostě takový, bych řekl, Kalousek na šestou nebo podobně. Já osobně jsem trošku skeptický, protože u těch nejchudších vrstev bychom vlastně to, co jim dáme navíc v nepodmíněném základním příjmu, tak jim zase vememe v těch vysokých cenách, a které by takto byly nastaveny díky tak vysoké daní z přidané hodnoty. To si nemyslím, že by bylo zrovna šťastné. Já si myslím, že ty úpravy daní by musely být za prvé postupné, za druhý jaksi ne tak radikální, a muselo by se určitým způsobem i vážit ekonomické dopady těchto změn na ekonomiku. Takže samozřejmě je možné udělat tedy zvýšenou sazbu DPH. Já bych osobně se přimlouval za třetí sazbu DPH, která by, samozřejmě je to otázka projednání s Evropskou unií, ale i taková jednání mohou nastat, a zvláště když se touto otázkou nepodmíněným základním příjmem bude zabývat například Evropský parlament, tak může změnit ta pravidla, nebo Evropská komise, která jsou dneska hodně svazující, hodně striktní v těchto daňových pravidlech, v těch takzvaných nepřímých daních. Takže v tomto směru třetí sazba by mohla sloužit jako jeden ze zdrojů dalších dodatečných příjmů, protože by to byla sazba, která by byla na zbytné, nezdravé, ekologicky neprospěšné nebo škodlivé prostě komodity, ať jsou z jakéhokoliv zdroje. Já teď nebudu tady spekulovat, které potraviny by do toho spadly, nebo jaké typy zboží. Samozřejmě luxusní zboží by do toho spadlo, to znamená luxusní auta nad nějakou hranici a podobně, takže by ta sazba mohla být skutečně těch 40%, 30, 40, třeba i více, tak, aby prostě byla ta spotřeba, ta luxusní, nadbytečná, demonstrativní spotřeba těch bohatých vrstev, ne řekněme omezená, ale aby z ní ten stát měl víc, když už tyto lidé mají možnost si takové peníze vydělat. Takže třetí sazba DPH podle mého názoru by mohla přinést nějaké dodatečné zdroje, ale samozřejmě asi bychom se nevyhli nějaké restrukturalizaci daní z příjmu. Samozřejmě tady se naskytá jednoduchá odpověď, progresivní zdanění. Všem zase ta míra, to nastavení těch jednotlivých sazeb a tak dále, při té křivky, je zase otázka politické dohody nebo řekněme politického rozhodnutí, které nemusí být na základě dohody, ale může být protlačeno silou, jak jsme toho tady byli svědky nedávné minulosti. Takže vlastně progresivní zdanění určitě by napomohlo, prostě, protože jednou ze základních podmínek a předpokladů pro zavedení základního nepodmíněného příjmu je totiž
prostě jsou, jsou zdravé národní rozpočty, nechci říct vyrovnané třeba, ale v průměru teda by měly oscilovat někde okolo té nuly. Čili, protože bez toho se prostě k tomu nejsme schopni jaksi propracovat vůbec. Já jsem si vzal strukturu rozpočtu, tak jak vyšla v Hospodářských novinách, a z toho jsem se snažil nějak prostě vypočítat, odhadnout, kolik by asi v současné době unesl ten náš, ta naše ekonomika, ten náš stát, ten nepodmíněný základní příjem, a ono by to nebylo tak špatné, ono, ta šestitisícová hranice by byla dosažitelná, a všem za jednoho předpokladu. Že budeme mít ještě nějaké peníze navíc pro ty vrstvy, kterým to nestačí už. Znamená ty důchodci, lidé s postižením, nemocní a tak dále. Prostě lidé s handicapem, těm to 6 tisíc, ta 6 tisícová částka prostě nestačí. A samozřejmě ty důchody dneska v průměru jsou kolem 10-10,5 tisíce. Ne, takže bychom museli přidávat. Takže v tomto směru prostě by asi ta částka hned těch 6 tisíc dělat nemohla, musela by být nižší a naše ekonomika by se musela pořádně roztočit, aby to prostě nějakým způsobem bylo možné postupně navyšovat. Takže někde mezi těmi 3 a 6 tisíci je někde ta hranice, kde bychom dneska mohli tedy za určitých předpokladů, že by k tomu byla politická vůle, dohoda, nestěli nějaké rozhodnutí, tak by jsme mohli tedy na tuto částku jít. Ovšem otázka je, co to řeší. Že? To znamená, nesplnilo by se rozhodně to, co si ta idea, vůbec ten projekt, dává za cíl, to znamená, aby tady byl nějaký příjem, který by těm lidem zajistil aspoň ty základní potřeby z životu. A to je dneska životní minimum, který je někde na těch 8,5 tisících minimální mzda, je taky tak nějak. Takže v tomhletom směru je ta částka nižší, ani to životního minima se těžko bude dosahovat. Samozřejmě od životního minima musíme odlišovat takzvané existenční minimum, který je dneska někde 2,5 tisíce korun na měsíc, ale to je prostě částka, která pomalu ani nestačí na to, aby ten člověk byl, neumřel hlady. Ale je to prostě existenční minimum, které se používá hlavně ve chvíli, kdy ten člověk podléhá exekuci, to je to, co mu v podstatě nechají, plus nějaké další částky na děti a podobně. Takže ten postup k tomu zavedení nepodmíněného příjmu nebude opravdu jaksi jednoduchý. Nebude, bude to dlouhodobý. A já nevím, jestli jste už rozbírali já jsem tady nebyl na té poslední debatě, takže určité sociální důsledky, prostě, které mají své odrazy i v ekonomice, to znamená, nelze očekávat, že by lidé nějak okamžitě přestali pracovat, zlenivěli, to budou námitky, jaksi velmi, velmi časté, proti zavedení, to znamená, lidé nám prostě nebudou chtít pracovat a tak dále. Budeme, teď otázka další, ale to není už jenom daňová, ale ona to je otázka i mest. Jak se k tomu postaví tedy zaměstnavatele, jestli teda těm lidem okamžitě sníží platy od tu částku toho nepodmíněného příjmu a prostě na stát přenesou prostě to zátěž v tom, aby ty lidi měli dostatek peněz pro svoji obživu, svoji i své rodiny a blízkých. Takže to jsou věci, které dneska by stálo za úvahu diskutovat postupně, možná i formou, třeba vidím tady dost i mladých lidí, možná někteří z vás ještě studují a tak dále, v diplomových pracích,
v doktorských pracích a tak dále, tyto jednotlivé aspekty rozebírat, dělat si ankety takový. Já už jsem se dělal nějaké první kroky ve spolupráci s učiteli z finanční, vysoké školy finanční a správní, by tam nějaká témata právě z oblasti daní sociálně, tam mají tu veřejnou ekonomiku, ty veřejné finance dost zastoupeny, by tam mohli i to dát i do diplomek a tím pádem si nějakým způsobem jsme si opatřovali informace, které jinak by bylo těžké získat. Samozřejmě to, co je nejdůležitější, a teď prostě se dostávám od těch daní trošku už do té obecnější části, obecnějších závěrů, to je, že tento nepodmíněný základní příjem, pokud bude skutečně zaveden nikoliv jako jenom jakési kapesné jednorázové, které nic v podstatě nemění, tak to bude znamenat velký zlom v té takzvané staré dělbě práce. To znamená, vytvoří se tady předpoklady pro kombinaci povolání, pro flexibilní pracovní úvazky jenom na takovou dobu, ve které ten člověk prostě se bude cítit v pohodě, bude potřebovat tu práci a může ještě kromě toho v tom naroste mu volný čas, ať už tedy nějaký kumulovaný, třeba že si veme, já nevím, půl roku volna, nebo prostě bude mít kratší pracovní dobu a bude moct zde dělat určitou druhé zaměstnání nebo druhou činnost, ono by to nebylo ani zaměstnání, ale bylo by to, o čem snili prostě klasikové, že tedy část té pracovní doby bude člověk opravdu věnovat své obživě, bude to taková jakási ta nucená část té pracovní doby a ta druhá vlastně tam si prostě bude dělat to, co k čemu má třeba předpoklady, co ho baví, ale není potom tedy žádná velká poptávka, což jako bude spíš otázka hobby, jo, a tak dále. Nově se tady přetvoří vlastně ten pojem profesionalismu v určitých oblastech, jako je sport, kultura a tak dále. Bude tady víc, bude se zbližovat ta rovina amatérů, profesionálů a tak dále. Čili to má to obrovské, potenciálně to má obrovské sociální dopady. Já si myslím, že už jste o tom tady asi, už to asi naťukli trošku, takže, ale tohle to má samozřejmě i ekonomické dopady. I samozřejmě ekonomické dopady zejména v té oblasti vztahu práce a kapitálu, ve vztahu tedy zaměstnavatelů a zaměstnanců, a tak dále, a tak dále. Ale to jsou věci, které dneska lze jenom velmi těžko nějakým způsobem prognozovat. Proto tedy bych nechal ty věci na diskuzi i tady třeba, na dotazy, a skončil bych to své úvodní slovo asi tím, že takovým citátem, který kdysi pronesl slavný filozof Herbert Marcuse směrem ke studentům na barikádách v Paříži, které zní: buďme realisty, žádejme nemožné. Děkujeme.